Dobré odpoledne. Dovolte, abych vás přivítala na svém semináři věnovaném komunikačním aktivitám ve výuce cizích jazyků, konkrétně tedy v mém případě angličtiny. Tak, já vám teda na úvod řeknu něco o sobě, kdo jsem, co dělám, jaké mám zkušenosti v té oblasti cizích jazyků. Takže moje jméno je Marie Horčičková a jsem učitelka angličtiny. V tuhle chvíli už učím přes 20 let. Myslím, že už není potřeba říkat, kolik to je přes těch 20. Prostě myslím, že číslo 20 z něj jasně vyplývá, že mám dostatek zkušeností. Učím děti jak na prvním stupni, tak na druhém stupni. U nás na škole v Modřenech v Praze mám na starosti metodické vedení učitelů jazykářů, takže se na tu výuku koukám z pohledu i jako různých kolegů, různých kantorů a vedu u nás dvojazyčný program česko-anglický. To znamená, že mám tu možnost spolupracovat i s několika rodilými mluvčími, což je pro tu moji vlastní praxi velmi obohacující. V posledních několika letech taky spolupracuju s katedrou primární a preprimární pedagogiky na Univerzitě Karlova, kde se podílím na profesní přípravě budoucích učitelů, což je pro mě taková, jako vnímám to jako hodně smysluplnou práci, je to něco, co mě těší a baví. A v minulosti jsem vedla několik evropských projektů, které se z různých úhlů pohledů věnovaly osvojování cizího jazyka v raném věku. Takže dětem, řekněme, třeba ve školkovém věku nebo lehce mladším, lehce starším. Takže je to jedno z mých témat, které vnímám jako zajímavé, důležité. Co se týče osvojování cizího jazyka v raném věku, tak jsem si to měla možnost i prožít z role matky, protože moje dneska 14-letá dcera s angličtinou začínala ve věku 2 let. To znamená, že jsem se na to začala dívat i touhle optikou a zase to ty moje zkušenosti obohatilo. Poslední svoji zkušenost, kterou bych chtěla zmínit, kterou vlastně mám v oblasti výuky cizích jazyků. Aktuálně jsem vlastně členka užší skupiny, která se podílí na revizích rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání, konkrétně vzdělávací oblasti jazyk a jazyková komunikace. Poprosila bych vás, jestli byste se mohli vyjádřit k tvrzením, do jaké míry s nimi souhlasíte. Je to malonko tvrzení, která si každodenně řešíme při výuce a zajímalo by mě, jak je vidíte vy. Největší pohyb se zdá být u prvního tvrzení, které se týká vlastně jazyka jako nástroje v té vyučovací hodině. Největší míra souhlasu je s tvrzením, výuka angličtiny by měla probíhat výhradně v angličtině. Tady jsme teda někde na 3,7, to znamená, že strongly agree by bylo zhruba na 5, tak rozhodně si většina z nás myslí, že větší část toho cizího jazyka by se měla vyučovat v tom daném jazyce, v tom cílovém jazyce. Tak další tvrzení, se kterým je trošičku menší souhlas, ale rozhodně výrazně nadpoloviční, učitel by neměl v jazyce, který učí, dělat chyby, takže připouštíme nějakou míru chyb u nás, jsme jenom lidi, ale měl by to mít asi nějaký standard. Tady cítíme všichni, takže jsme někde rozhodně za polovinou. Někde uprostřed, téměř bych si troufla říct, mluvený projev žáků se nejlépe rozvíjí homogenní skupině žáků, jejíž úroveň řečových dovedností je na stejné úrovni. Pokud to někomu znělo krkolomně, tak to bylo myšleno tak, že nejlépe se ty děti učí, pokud jsou ve skupině třeba pokročilých a začátečníků a prostě na stejné úrovni řečových dovedností. Tak to s tom si nejsme úplně jistí. Vidíme tam argumenty proti. Jsme tak zhruba někde na polovině, jak už jsem říkala. A nejslabší souhlas je potřeba opravovat všechny chyby v mluveném projevu žáka. Takže je znát, že bychom neradi ty své žáky uopravovali a cítíme, že tam jsou nějaké limity.
Myslím, že ke všem těmhle těm otázkám se vlastně dostaneme v průběhu té prezentace. Tak, já jsem vám slíbila, že začnu aktivitou, kterou realizuji téměř v každé hodině. A v podstatě si myslím, že vám teďka nepředstavím didakticky žádné kouzlo, ale strašně se mi tahle ta technika vlastně vyplácí z pohledu toho rozmluvení dětí. Spočívá to vlastně v tom, že každá nebo téměř každá moje hodina začíná tím, že děti se mají za úkol ve dvojici pobavit na nějaké téma, které já jim určím. Mají daný časový limit, ten časový limit mám obvykle nastavený na 2 minuty. Pravdou je, a v některých třídách už na to přišli, že nejsem moc bedlivá v měření toho času, takže je to takový hrubý odhad. A v průběhu těch 2 minut ty děti by měly se pobavit na to dané téma, zjistit pohled toho svého spolužáka a celou dobu by se měly bavit výhradně v anglicky a celý ten časový limit by měly využít. To znamená, každou hodinu opakuju instrukci, pokud už jsi zjistil odpověď na otázku a ještě ti zbývá čas, využij ho k tomu, že zjistíš víc detailů. Když jsme s tímhletím vlastně začínali, tak to vypadalo tak, že ty děti se jakoby hodně styděly před sebou mluvit, byly si jakoby nejisté, bylo jim to nepříjemné a necítili se úplně pohodlně. Já letos třeba mám úvazek převážně na 2. stupni, takže samozřejmě tam jsou ještě určité jakoby rozpaky spojené s tou pubertou a s tou nejistotou, která je spojená s tou pubertou. Takže i z toho důvodu se mi vyplatilo, že vlastně to děláme úplně pokaždé a že jsem začala na takových jakoby bezpečných dvojicích, kdy mluví se svým kamarádem nebo spolužákem, s kterým sedí, prostě s někým, s kým jsou zvyklí spolupracovat a určitě se s ním cítí bezpečně. Takže proběhne mezi těmi dětmi ta 2minutová konverzace. Zvlášť ze začátku hodně je důležité monitorovat to, že se mluví anglicky. V tu chvíli je to aktivita, která je zaměřena vlastně na plynulost toho mluveného projevu. To znamená, že já případně ty chyby registruju, zaznamenám si je, ale neopravuju je v tu danou chvíli. A na začátku je také hodně potřeba připomínat těm dětem, že se od nich očekává, že budou komunikovat anglicky. Poměrně dobrým vodítkem, že skupina nemluví anglicky, je, že začnou šeptat. Začnou mluvit úplně potichoučku a to většinou znamená, že přešli do češtiny a že si chtějí vyměnit nějaké informace. Ale posléze se nám tohle podařilo odbourat, takže skutečně všechny skupiny stráví 2 minuty nějakou anglickou konverzací. A poté je požádám, aby nás informovali o tom, co se od toho druhého člověka dozvěděli. To znamená, záleží, jaké je to téma, tak o tom v tu chvíli vlastně referují o svém spolužákovi, co zjistili. Referují tedy před celou třídou, ale sedí normálně v lavici, aby neměli pocit, že jsou zkoušení a ostatní poslouchají. Jako jsem, mám tendenci být hodně důsledná v tom, že když spolužák mluví, tak my ostatní posloucháme a je to super, že je to vlastně super, že zase ty děti používají jiný jazyk. V tu chvíli procvičují hodně třetí osobu, protože mluví o svém kamarádovi, takže já nevím, S v přítomném času prostém a tak dále. A tady v tu chvíli ta moje role je, že už i opravuju. Já se snažím opravovat poměrně taktně, takže využívám u toho řadu neverbálních signálů, takže značím třetí osobu čísla jednotného a minulý čas a když někdo vejde do třídy, tak si myslí, že jsem se zbláznila. Ale
v podstatě stejně mám tendenci jakoby nechat toho dotyčného říct to sdělení a pokud tam byly třeba nějaké věci, které, ve kterých už by přece jenom neměl chybovat a je důležité, aby je slyšel správně, tak mu tu zpětnou vazbu dám potom ex post. Objevala se tady otázka, za kterou moc děkuju. Já se budu hrozně ráda, když se budete ptát, protože budu vědět, co vás tu chvíli napadá a co by vás zajímalo. Jestli to děti nechávám psát, nenechávám, nebo respektive v těch dvou minutách není prostor na to, aby si něco psali. Skutečně jsem si je navykla, že to je prostě konverzace. Chci zjistit nějaké informace od toho druhého a pak řeknu, co jsem se dozvěděl. Není to žádný předpřipravený rozhovor, je to prostě komunikace dvou lidí. A jde to dělat i na úplně jednoduché úrovni. Když se učíme říkat, jak se jmenuju a kolik je můj let, a já nevím, říkat, co rád dělám ve svém volném čase, tak to zadání zní zjistit od svého kamaráda, jak se jmenuje, kolik mu je let a co rád dělá ve volném čase. Takže ten jazyk, který se zrovna učíme, rovnou používáme ke komunikaci. To, že vznikají často agramatické věty, je samozřejmé, ale vlastně k tomu zpřesnění, k té gramatické správnosti dojdeme až po dosažení určité míry sebedůvěry v tom jazyce a tu sebedůvěru lze podle mého názoru získat jenom na základě toho, že se v tom jazyce mluví, mluví a mluví. To znamená, že když tohle celé proběhne, to, co tady máte na tom slajdu, tak jste zhruba tak v 10. minutě té vyučovací hodiny s tím sdílením, protože sdílí vždycky všichni. A v těch 10 minutách už vám všichni ve třídě minimálně dvakrát mluvili, což je super. Je to jakoby aktivita, kde vlastně víc práce udělají ty děti, než vy jako učitel. Vy monitorujete, jste facilitátory, ale není to žádná vaše přednáška. Není to to. Mám tady dotaz od paní kolegyně Barbory, jestli přitom děti nemluví česky. Ze začátku mluví hrozně česky. Ze začátku ty děti mají tendenci hodně mluvit česky, ale tím, že já na začátku se hodně snažím, když tu aktivitu zavádím v nové skupině, hodně se snažím monitorovat a chodím mezi dětmi a říkám English please, can you please speak English? I need you to speak English. A pořád to dokola opakuju jako kolovrátek, tak postupem času se to vylepšuje. Takže teďka můžu říct, že dneska mluví česky při té hodině minimálně. A jak to vypadá, ta komunikace těch dětí, to vám za chviličku pustím. Takže vidíte, že ta témata, o kterých konverzujeme, ta témata, o kterých konverzujeme, tak to není žádná vyšší dívčí. To jsou prostě běžná konverzační témata. Ale pojďme si říct, že když se lidi potkají po víkendu, tak se o nich běžně baví. Co jsi dělal o víkendu? Co budeš dělat dneska odpoledne? Co Vánoce? Co plánujete? Už jsi byl letos na horách? A tahle ta témata si myslím, že jsou pro ty děti jakoby hrozně, hrozně důležitá. Zároveň v tu chvíli se ta hodina té angličtiny nebo jiného cizího jazyka začíná týkat jich. Neptáme se jich na nějakou teorii, na něco těžkého, co neumí, co neví. Nesnažíme se je načapat na nějaké nevědomosti, ale tam baví se o sobě, baví se o tom, co rádi dělají. Takže tohle to jsou vlastně reálná témata. Úplně vám přiznám, že často to téma vymyslím po cestě do té třídy. Jo, jsem na cestě do třídy a řeknu si, aha, tak čteme text o tom a tom, tak by šlo konverzovat na tohleto téma, ale počkejte, teďka vlastně budou ty prezidentské volby, bylo by dobré, kdyby to sledovali v tomhle věku už, tak já se jich zeptám na to. Jo, takže to není něco, na co se musíte strašně připravit a vyšťavíte se na tom, ale je to něco, co si myslím, že těm dětem hodně prospějete. Tak já bych vám teďka pustila ukázku rozhovoru, napřed vám řeknu něco o tom kontextu. Takže tenhle rozhovor jsem vám natočila tenhle týden,
když jsem chtěla, abych už pro vás měla nějaký vzorek toho, jak to probíhá. Upozorňuji vás, že je tam slyšet hodně šumu, protože v tu chvíli mluví všechny ty dvojice. To znamená, a já jsem neměla tam žádnou hogofogo techniku, takže prostě jsme na mobil nahráli, jak zněla ta konverzace. Téma teda bylo, jak se ti líbí tohle počasí, když je venku sníh, zrovna tady v Modřanech byl sníh, teďka už to slezlo. A děláš nějaký zimní sporty, respektive už si dělala nějaký zimní sporty tuhle zimu. Takže poslechněte si prosím, jak zněla konverzace dvou těch kluků. Do you enjoy this weather? Yes, it is like very good weather, but it is like so white and so like lots of water there, and it is like very cold weather. Have you done any winter sport? No, I haven't done something like skiing or snowboarding, but I was like walking and running in the snow, and it is like also I was playing with my brothers in snow and building snowmen and things like that. Okay. How about you? Have you done any winter sports? I have been walking. I really enjoy walking. And I have been running. And I have played football. And also I have played floorball. Okay. And have you played football like on PE in school or? No, I have a club. Got a club. Club with Pepino, like yes. Okay. Can you ask something to me? What about the weather? Okay, weather, very good weather. And I don't know what to say. Okay, how about weather? What do you think about weather? I don't like this weather. Why? It's too watery. Like that's okay. And why do you don't like this? Just like water. Because it's like stepping with your socks in water, and that's one of the worst feelings when you have socks. Yeah, with but you water. Mostly wear shoes. Yes, but the water gets through your shoes to your socks. Okay, that's nice. Bye. No, wait. Tak, takže tady jste slyšeli rozhovor jedné z těch dvojic, Bernarda a Teddyho. Jsou to tedy děti v sedmé třídě, jsou to děti v tom bilingvním programu, takže měli víc angličtiny, než mají děti běžně na základní škole. Nicméně takhle to bude probíhat, ten průběh bude stejný, ve skupině méně pokročile. Ten druhý chlapeček, ten Theodor, ten si myslím, že by to bylo jedno z dětí, které, nebo u něho jsem měla pochybnost, jak mu ten jazyk bude, protože ze začátku mluvil výhradně česky a byl na ten jazyk poměrně dost tvrdý a dělalo mu to spoustu potíží. Teď ho to začalo bavit a to. V mluveném projevu obou těch chlapců jste slyšeli řadu chyb, ale jsou plynulí ty kluci a myslím si, že je to dáno tím, že jakoby mají dostatek prostoru mluvit a nepoukazuje se nějak necitlivě na jejich chyby. A já jenom zareaguju na nějaké dotazy, které se tady objevují. Takže byl dotaz, jestli děti používají slovníky. Děti používají slovníky při jiných aktivitách, ale tady při té moc ne. Spíš se mě zeptají, jak se něco řekne a já jim to řeknu, abychom se na tom nezablokovali, protože 2 minuty času je relativně málo, takže nějaké hledání ve slovníku, na to tam úplně moc není prostor. Nebo se možná něco zadají do mobilu a najdou si tam tu informaci. A pak zaznamenala jsem dotazy, kde můžete stáhnout prezentace z minula nebo kde můžete získat certifikáty, tak tenhle ten dotaz už vám tam odpovídá pan Fejfar. Máte tam k tomu vyjádření a pokud budou ještě na nějaké nejasnosti, tak se k tomu pověnujeme v rámci té závěrečné diskuse. Tak, teď bych vám pustila, jak vypadá to sdílení. To znamená, děti se bavily 2 minuty, slyšeli jste tam ten anglický hukot, jak se jim teda líbí sníh a jak dělají zimní sporty. A jak potom vypadá to sdílení? Co řeknou před těmi spolužáky?
So I found out that Nelly does not like this kind of weather where it's just a little bit of the snow there and it's all muddy. And she did some winter sports. She went skiing with her family for 3 days in Krkonoše. Cool, excellent. Thank you very much. Thank you. Tak, takže takhle vypadá to sdílení. Takovým jako úskalím toho sdílení je ta souslednost časová, kde potom ty děti chybují a protože ještě jsme se tomu nějak systematicky nevěnovali, tak tam ta gramatika lehce hapruje. Ale jinak zase ta úroveň té plynulosti si myslím, že je solidní. Když jsem potom šla do paralelní sedmičky, to jsou děti, které učím teprve teďka od září, tak jsem si říkala, jaké téma by pro vás mohlo být zajímavé na tohleto sdílení, tak jsem mi požádala, jestli by nám mohli se pobavit na téma, jak jim vyhovují tyhle konverzační aktivity. To znamená, že co si o nich myslejí ty děti samotné, vám teďka řeknou. Okay, Vicky, so how do you find the speaking activities at the beginning of the lesson? I think it's fun to do it at the start and you can speak about your interests and what are your activities. And I think that's great and sometimes I think it's a little bit boring, but most of the time it's fun and I can learn something about new person. What about you? I think it's really interesting because like you can share your opinion and you can tell everybody what you prefer or what you want. And I really like it. I enjoy it and it's the most fun activity of all lesson. And what was your favorite topic? My favorite topic was maybe we did a long time ago injuries and what happened and how did it happen. And it was fun because we talked about it like long time, so that was fun. And what about you? What do you think about it? So I think my favorite topic was maybe what would you do if you won a lot of like million of dollars, because I can share my opinion what I want. I also have a new ideas from many students, so it was really fun and I was like kind of happy that like I have money for like some kind of time. And do you have any question? No, but I just want to ask you that and do you prefer speaking activities at the beginning of the lesson or end of the lesson? I think I prefer in the beginning of the lesson because you have more time to get into English and have like, okay, so now we are not speaking Czech, now we're speaking English, so it's like the new start of the lesson. What about you? I think that too. And I really enjoy it and I think that is very interesting. And do you prefer when we do it in pairs on in like or in like small groups of three or four? I think small groups are better, but yeah. The end. Yeah. Bye. Tak, takže jste tady slyšeli ten rozhovor, my se omlouváme za kvalitu toho poslechu, jak říkám, je to dané, děkuji, že píšete, že jsou báječní. Je to dané tím, jak jsem už říkala, že tam prostě byla celá třída povídajících dětí v téhle místnosti, konkrétně je ještě úplně špatná akustika, takže prostě tam slyšíte všechny kolem. Pak tam jedna paní učitelka, paní kolegyně píše, že pro ty děti, které mají tu špatnou slovní zásobu, je to stresující. Na začátku jo, ale ve chvíli, kdy se to děje každou hodinu, já se u toho hodně usmívám, jsem hodně pozitivní, vysílám spoustu podpory. Sama, když udělám chybu, tak uznám, že jsem udělala chybu a nic se neděje, tak postupně tyhle ty obavy opadnou. Je to vlastně s každou tou hodinou se ta sebejistota těch dětí zlepšuje a kdybych vám třeba byla schopná nahrát Teodora loni a letos, tak byste tomu nevěřili. A znova říkám, samozřejmě je to dané tím, že tyhle děti se s tím jazykem potkávají častěji.
A na závěr vám teda pustím ještě jednu ukázku, poslední sdílení těch dětí, abyste měli, co se dozvěděli ohledně preferencí kamaráda ve věci těch konverzačních aktivit. Laura said she likes the speaking activity at the beginning of a lesson. She liked one about reading because she got to know new things. Tohle je chlapec, který je úplně introvertní. To znamená, že on byl přesně ukázkou člověka, pro kterého tohle ze začátku bylo velmi diskomfortní. Ani jakoby nemá potřebu moc komunikace s těmi spolužáky, úplně se tam v té třídě nenašel. Je hodně jiný než ti ostatní, je to prostě milovník metalové hudby a to. Ale v té reflexi vlastně tady řekl, že je to jedna z nejoblíbenější částí té hodiny, že se rád dozvídá věci o svých spolužácích a že ho těší si s nimi povídat. Tak to jsem si říkala, že je super. Někdo se ptá tady, jestli nahrávám spolu že děti, jako abych jim pouštěla zpětně ty jejich nahrávky. Přiznám se, že to moc nedělám. Většinou se mi nahrávala, že jsme tu nahrávku k něčemu potřebovali, nebo jsme třeba ji chtěli nazdílet pro rodiče, ale není to něco, co bych dělala běžně. Byla část dětí, kteří si nepřáli, abych je nahrávala, takže prostě můj kolující telefon nahrávající, jsem řekla, ať ho pošlou dál, ať prostě sdílí tak jako obvykle bez toho telefonu. Nenutila jsem je do toho. Tak, tohle je ta hra, kterou teďka mám hrozně ráda, připadá mi úplně super. Jmenuje se Scoring Scones. Já nevím, jestli víte, co jsou scones. Kdo rádi jezdíte do Británie, tak jste se s nimi asi už potkali. Přesně tak, scones jsou moc dobré. Já jsem tam někde to pojmenovala jako koblišky, ale oni to jsou asi spíš takové vdolečky, nebo já nevím, že se to máslem je to moc dobré a asi to není moc zdravé. Tak v čem spočívá ta hra? Ta hra spočívá v tom, že vy máte takovýhle terčík. Já běžně učím, někdo se mě tady ptá, jak velké skupiny učím, takže máme všechny třídy rozpůlené na cizí jazyk. Takže když máme ve třídě, já nevím, 26 dětí, tak tam mám 13 dětí v té polovině. A sedíme teda všichni společně kolem stolu. Děti jsou rozdělené do dvojic. A ta první dvojice si zatočí na tom terčíku a vyjde jim, jak dlouhý časový úsek budou mluvit. Tohle je ta náročnější úroveň, 30, 45 sekund, 60 sekund nebo 90 sekund, ale ten terčík jde pro menší děti taky otočit a tam jsou takové jako legrační časové údaje, jako 15 sekund, 20 sekund, myslím, že nejdelší je půl minuta. A podle autorů té hry je ta hra určená pro úroveň řečových dovedností A1 až C2. A poté vlastně, co si ty děti vybrali ten časový limit nebo vylosovali ten časový limit, si vyberou jedno z témat. Ta témata, která jsou k dispozici, jsou to vlastně 4 paklíčky kartiček. Jedna se jmenuje You Know, jedna se jmenuje Come On, jedna se jmenuje Well, I Think a jedna se jmenuje Small Talk. Oni si vyberou teda jednu tu kartičku, ta dvojice, mají pár vteřin na přípravu a na té kartičce mají napsáno, na jaké téma spolu budou konverzovat po ten daný vylosovaný časový úsek. Takže třeba tady máme napsáno Do you prefer working on your own or with other people? Takže oni se rychle domluví, kdo je kdo, jakou mají, jak kdo začne tu konverzaci. Buď já měřím čas jako učitel, anebo někoho pověříme měření času. Řekne se ready, steady, go a ta dvojice se teda zhostí třeba 45 sekund konverzace na téma, jestli těm dětem vyhovuje pracovat spíš samostatně anebo s ostatními. A potom ukončení toho časového limitu se ostatní dvojice mají za úkol poradit, kolik scones, kolik těch koblížků si za ten rozhovor ta dvojice zaslouží. Nejvíc koblížků jsou 3, to je nějaká jako hodně zvládnutá konverzace, nejméně je 1, není možné dát 0. A
Takže po té domluvě těch dvojic, která samozřejmě probíhá v angličtině, tak každá ta dvojice řekne, kolik těch koblížků jim za to dají, za tu konverzaci a proč. Musí to odůvodnit. To znamená, poskytují zpětnou vazbu. Takže ty děti říkají třeba, mně se líbilo, že mluvili celou dobu, ale jeden z nich mluvil delší dobu a ten druhý jako úplně moc nevěděl, nebyl si jistý slovní zásobou, tak já bych jim dal prostě dva koblížky. A takhle projdou všechny ty skupinky, vyjádří se k tomu a na závěr teda uděláme takové hlasování, kolik těch koblížků si zaslouží. Ne hlasování, ale jakoby zprůměrujeme ta čísla. Jo? Takže pokud někdo dal, já nevím, jeden koblížek, dvě skupiny po dvou koblížkách a jedna skupina po třech, tak dostanou dva koblížky. A postupuje se k další skupině. Tak, zareaguju tady na dotazy, které máme. Takže první dotaz byl, jestli tu zpětnou vazbu poskytují v češtině nebo v angličtině, takže poskytujeme v cílovém jazyce. My se snažíme pořád mluvit v cílovém jazyce, i když to někdy není k poslouchání, ale hodně je v tom podporuju, pomáhám, nabízím ta slova, která jim chybějí a to. Takže mluví anglicky. A pak druhý dotaz byl, jestli se hra dá koupit v České republice, dá. Nevím, jestli teď neporuším nějaká pravidla, ale když to zadáte na Heuréku, tak se vám tam ukáže, že to nabízí firma AAA Školák. Vy můžete ovlivnit obtížnost těch témat, o kterých ty děti mluví, podle toho, na kterou tu hromádku se zaměříte, protože každá z těch hromádek má jinou úroveň obtížnosti. To znamená, že si ty kartičky, s kterými se bude ten daný den hrát, můžete vybrat. Taky můžete nakombinovat ty dvojice tak, abyste tam vždycky měli někoho, kdo tu komunikaci potáhne vpřed. Tady máme otázku, já se nám vrátím. Hra se jmenuje Scoring Scones, tady to máte nahoře na tom slajdu napsáno. Scoring Scones. Scoring je jako, že bodují, získávají a scones to jsou ty koblížky, které za to mají. Jaká je role učitele? Takže já jako učitel figuruju jako moderátor, pomáhám s neznámou slovní zásobou, případně můžu měřit čas, dohlídávat, že v průběhu toho času se domluví. A když je jich lichý počet, tak někdy hrajou taky. Takže to dobré na tom je, že ty děti jsou vzájemně jakoby respektující a hodné, a protože si dobře uvědomují, že pokud budou nemilosrdní a budou pořád dávat po jednom koblížku, tak za chvilku ale budou oni v té roli těch hodnocených. Takže si myslím, že je to takové, jako pomáhá to vytvářet takovou soudržnost v rámci té skupiny. Tak, tady máte vyfocené, jak vypadají scones. Takže hra vlastně končí ve chvíli, kdy všechny skupiny skončily tu konverzaci, spočítají se, kolik má kdo koblížků a vyhrává skupina, která jich měla nejvíc. Ideálně je to hra, kterou můžete hrát celou vyučovací hodinu, protože než vám odprezentují všichni, plus vlastně všichni budou poskytovat zpětnou vazbu, tak to zabere čas. Ale je to čas využitý, co se konverzace týče, velmi efektivní, protože vlastně pořád všichni mluví. Pořád jako, a nebo případně poslouchají ty spolužáky. Tak, tady moc děkuju za sdílení odkazů na tu hru, to je bezva, takže kdo už bude hru hledat, tak stačí kliknout, ta hra je k dispozici a jak říkám, udělala jsem s ní super zkušenost. A je tady otázka, jestli je hra vhodná i pro menší děti, tak já jsem já letos učím jenom na tom druhém stupni, takže mám zkušenost druhého stupně. Kolegyně ji použila u dětí, které mají nižší úroveň řečových dovedností a říkala, že je jako důležité probrat ty otázky předem.
Některé ty otázky jsou jakoby zacílené už na starší děti, které mají nějaký trošku větší přehled. Je tam třeba, já nevím, nějaká otázka na green energy. Vidíte ty vyděšené pohledy těch sedmáků, co to je teda ta green energy a jak se k tomu mají vyjadřovat. Ale pak je tam spoustu otázek, jak jste viděli, typu, kde jsou medvědi a v kolik hodin je budou krmit v zoologické zahradě. Máme tady hned další zkušenost paní Loudové, takže moc děkujeme, spíš taky doporučuje na druhý stupeň. I pro ty, baví to i ty pokročilé děti, nevyhovuje ta hra, je ta hra hodně těžká pro takové ty děti, které jsou přemýšlivé a které si to, co chtějí říct, musí hodně připravit. Protože ti, co si tu konverzaci potřebují připravit, tak než se nadechnou, tak uběhne ten časový limit. Jo? Ale i u těchto dětí se postupně zlepšuje ta úroveň té plynulosti a to je vaším cílem. Jestli stačí jedna hra pro celou skupinu, mně pro tuhle tu malou skupinku stačí. A připadá mi super, že si jakoby ten průběh té hry umonitoruju. Kdybych musela učit jako celou třídu nerozdělenou, tak si myslím, že by byly potřeba dvě ty hry a potřebovala bych do té druhé skupiny třeba asistenta, který by tu výuku vedl. Někdo se ptá, kolik mám dětí ve skupině, tak jak už jsem říkala, půlku třídy, takže tak třeba 13, 14 dětí. Tak, teď to asi malinko zrychlím, protože si myslím, že tohle jsou aktivity, které běžně děláte, takže myslím, že další super typ činností jsou aktivity typu najdi ve třídě někoho, find someone who. Takže mě se osvědčil postup, že si napřed, pokud mám takovýhle pracovní list, projdeme společně ty otázky, zjistíme, jestli tam je něco, čemu někdo nerozumí. Vytvoříme si pár otázek třeba na první dvě, tři věty otázky společně a napíšu je na tabuli, abychom podporovali tu přesnost, aby se ptali dobře. To tvoření otázek, víte, že je pro ty děti často výzvou. A vyjasníme si teda, že jednoslovné odpovědi ne, že ty nestačí, že potřebujeme minimálně short answers typu yes, I do, no, I don't. A potom ještě si vyjasníme pravidla. To znamená, kolikrát můžu opakovat jméno jednoho spolužáka. Můžu tam napsat i sám sebe, můžu se ptát i učitele. Tohle je všecko potřeba vyjasnit předem, aby ve chvíli, kdy řeknete ready, steady, go, aby už se ta konverzace rozeběhla. Takže děti chodí po třídě a zjišťují ty informace. Ideální samozřejmě je, když musí mít každé jméno pouze jednou, to znamená, že začnou mluvit se všemi. A vaše role v tu chvíli hodně je důležité pohlídat to, že se mluví v tom cílovém jazyce. Cílem není napsat tam co nejvíc jmen, ale cílem je, já nevím, zlepšit se v tvoření otázek, poskytování krátkých odpovědí. Když tomu ty děti budou rozumět, tak postupem času na to přistoupí. Že proč jim to říkáte, proč to po nich chcete, tu komunikaci v tom cílovém jazyce. A potom na konci uděláte nějakou kontrolu, kdo už má všechny odpovědi, zjistíte, jestli to odpovídá, takže znova se budou tvořit ty otázky, znovu je ty děti všichni uslyší, vyjasní se to a proběhne nějaká kontrola, můžete to nějakým způsobem vyhodnotit. Zase v průběhu vlastně takovéhle aktivity celou dobu mluvili děti. Ta vaše role byla prostě nějaká monitorující, facilitující a ten jejich čas, kdy mluvili, převažoval nad tím vaším, což je super. Další typ aktivit jsou ty information gap activities, kdy teda každé dítě pracuje s částí informací, má svůj čas pracovního listu, nevidí na pracovní list svého spolužáka a ve dvojicích se ptají na informace, které jim chybí. V tu chvíli rozvíjíte hodně asi přesnost, protože vlastně se učí se správné tvoření otázek, zase poskytování těch správných odpovědí a zároveň dochází k té fixaci, protože obchází po celé třídě, řeknou to několikrát, ne, tady budou zrovna mluvit ve dvojici, ale budou se ptát několikrát, protože tam figuruje několik těch dětí v tom pracovním listu. Zase je důležité hlídat to používání toho cílového jazyka.
Další typ aktivity na information gap bude najít 10 rozdílů. Takže vidím jenom svůj obrázek, nevidím obrázek kamaráda, oba si ho popisujeme, doptáváme se, používáme, já nevím, předložky, místa, vazbu there is, there are. A cílem je, aniž bychom se podívali do obrázku toho druhého, najít 10 rozdílů. Nebo co nejvíc budeme schopni. Tak, kdybych to měla nějak shrnout, co se mně osvědčilo, samozřejmě, že moje zkušenosti můžou být jiné než vaše, mně se tedy osvědčila komunikace v cílovém jazyce. Já učím v podstatě jenom v angličtině, ale když se stane, že někdo nějakému slovu nerozumí a už jsme ho zkusili opsat a použít synonymum, tak už pak použiju ten český výraz, abychom se na tom nezablokovali, to jo. Proto tady mám 99 a ne 100. Tím, že jsme mluvili o tom, že je dobré, aby, protože jsme mluvili o tom, že je super, když ten děti mluví víc než učitel, tak z toho důvodu jsou super kooperativní formy práce. To znamená, že děti pracují ve dvojici, děti pracují ve skupinách. A když už se naučí tu konverzaci mít s tím spolužákem, se kterým sedí, tak je i prostřídat. Protože když se pak jednou ty děti dostanou do situace nějaké komunikační s cizincem nebo budou skládat jazykovou zkoušku, tak si nebudou moc vybrat toho člověka, s kterým budou mluvit. Taky vám tyhle aktivity hodně pomůžou jakoby udržet tu komunikaci i přes tu pubertu, protože když ty děti budou hodně mluvit v každé hodině, tak jim to už bude připadat přirozené, nebude to obnášet takovou velkou míru diskomfortu a i v té pubertě s vámi budou mluvit. Tak o tom jsme mluvili. To mají děti moc rádi, to jsme si tak jako nastavili a myslím si, že to je fajn. Když třeba pracují na nějakém projektu, teďka budeme třeba vyrábět lapbooky o knížkách, které máme rádi, tak jim říkám, klidně si povídejte, ale musíte si povídat anglicky. A oni jsou takový jako rádi, že si můžou povídat, že si řeknou teda, co zažili, nebo co včera hráli, nebo co jim máma koupila. Ale zároveň prostě, jak se to říká, se nažrala, koza zůstala celá. To znamená, učitelka je spokojená, mluví se tam anglicky a my si u toho pokecáme. Jsou samozřejmě děti, které v tom musíte daleko víc podporovat a tu zpětnou vazbu jim dávat. Asi některé z vás možná překvapí, že mám lepší zkušenost s heterogenními skupinami z pohledu úrovně řečových dovedností. To znamená, že tím nemyslím, že by nám pracoval třeťák společně s deváťákem. Tak dotažený to nemáme. Ale nepůlíme třídu na horší a lepší děti. Naopak záměrně vytváříme skupinu, kde bude víc dětí, které jsou v tom jazyce třeba lepší, šikovnější, mají lepší tu úroveň a pak tam jsou děti, kterým to zatím ještě tak nejde. Napadá vás někoho důvod, proč, k čemu je to dobré tam mít tu skupinu takhle heterogenní? Tak ano, táhnou se navzájem, lepší inspirace pro všechny. Přesně tak, super. Pojďme si říct, že to, že my mluvíme jako učitelé tím jazykem, není pro ty děti zas až tolik motivující. Přece jenom už jsme pro ně trošku za zenitem. Pro ně je hrozně motivující, když to umí ten spolužák. To znamená, že pokud se z té skupiny odendáme všechny, kteří ten jazyk trošku umí, tak tam vlastně už není ten tahoun a nepomáhá tam někdo, není tam někdo ten vzor, který je pro ně inspirující. Takže mám tu lepší zkušenost s heterogenním skupinou. Už jsem zmiňovala, ano, peer learning, přesně tak. Žáci mluví víc než učitel. Když si dělám v hlavě takovou nějakou, jak se ta hodina podařila, tak se na tu hodinu snažím podívat očima jednoho z těch dětí, jak moc měl možnost se zapojit a kolik toho tam v té hodině říkám. Děti mají hrozně rádi, když se do těch aktivit zapojuju taky, když jsem jako součástí, když se mě můžou ptát taky, tak to občas dělám. Ale pravdou je, že v té úvodní dvouminutové aktivitě na mluvení spíš zapisuju do třídnice a občas teda zahalekám English please, když vidím, že tam někdo do toho začal zase zkoušet sklouzávat k češtině. Co těm dětem taky hodně pomáhá? Co tím dětem pomáhá, když si zavedeme, že něco nevědět je úplně normální. Takže děti u mě vědí, že
že jsem zjistila, že něco nevím a řeknu, aha, tak to nevím, to si najdu a najdu to, nebo to ověříme u rodilého mluvčího. A tím pádem se ta chyba nestává takovým prostě zapovězeným nepřítelem. To si myslím, že je super důležitý. Tak, někdo se ptá, kolik je kartiček zhruba v jedné hromádce nebo v celé hře. Tak já bych řekla pravdu, tak nevím, ale typuju tak 20 v jedné hromádečce, takže dohromady 80. Ano, přesně jsem to odhodla, koukám na to, 80 kartiček. A pak tady někdo píše, že na střední škole je potřeba to úrovňové dělení. No, možná vás překvapím, ale mám jinou zkušenost. My teďka máme třeba v současných devítkách děti na úrovni B1, B2, C1. A ta hodina cípá úplně skvěle. Vlastně jediná výuka, kde děti dělíme úrovňově, je příprava na cambridgeskou zkoušku. Tak tam chápeme, že je to jako potřeba a že je potřeba, aby si prošly ty zkoušky, ty zkouškové úlohy a přesně dané pro tu úroveň. Ale jinak i tam se nám osvědčují ty heterogenní skupiny. Někdo se ptal, jestli děláme překlady. Překlady neděláme vůbec. A pak se ještě někdo ptal, jestli, a teď jsem to zapomněla, se podívám vteřinku, tak kolik hodin angličtiny mají naše děti. Angličtiny mají stejně, ale ten rozdíl je v tom, že mají nějakou výuku v angličtině. Takže prvňák se třeba s angličtinou potkává 8 hodin týdně. Ale není to jako angličtina, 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 ale jsou to výchovy v angličtině, tělesná výchova a tak. Pak tam byla otázka na výklad gramatiky. Máme tendenci, co se výkladu, jestli tam není přece jenom lepší to vysvětlení v té češtině. Nedělám to tak, dělám to v angličtině, ale spíš máme tendenci ty pravidla jako vytáhnout z nějakých věd a potom to pravidlo vlastně formulují děti. A pokud je tam něco, nějaká podobnost, nějaké napojení na českou gramatiku, tak ano, tak potom použiju nějaké české věty, na kterých si to ukážeme. Třeba to dělám, když se učíme podmínkové věty. Tam mám pocit, jako, že to pochopení toho rozdílu, jak se tvoří podmínkové věty, nereálné a tak, tak si myslím, že tam to čeština trošku mi pomáhá. Ale jinak tu češtinu jinak prostě tu češtinu do toho nemotám. A někdo se ptal, jestli to není pro ty lepší děti demotivující. Snažím se mít jakoby dostatek nástrojů, jak tu výuku diferencovat, tak aby i ten lepší tam měl nějakou svoji challenge, takže doufám, že není. Třeba máme skvělou zkušenost, co se týče té diferenciace s individuálním čtením dětí, kde každý čte na svojí úrovni. Řada těch aktivit, které děláme, tam mají nějaký jakoby prostor pro tu diferenciaci, kdy ještě k tomu zpracuju něco dalšího, udělám nějaký návrh. To znamená, že myslím si, že i pro takového žáka je to motivující. A pojďme si říct, že v českém jazyce nebo v matematice taky nevytváříme úrovňové skupiny navzdory tomu, že máme lepší počtáře a horší počtáře ve skupině. A já respektuju, že to někdo vidíte jinak. Já jenom sdílím svoji zkušenost. Tak, pokusím se, protože nám začíná utíkat čas, tak já bych možná vás poprosila, co máte za dotazy, případně prostory pro diskusy. Pokud byste chtěli spíš než psát do chatu, chtěli byste něco říct a to, tak vás poprosím, jestli byste byli tak hodní a zvedli ručičku tam dole vedle share screen i raise hand. Já jsem se chtěla zeptat, jakou používáte učebnici pro druhý stupeň? My máme vlastně ve škole dva programy. V tom bilingvním programu používáme knížku More, která je, doufám, že vám to teď řeknu dobře, od Macmillana. Na prvním stupni bilingvním programu používáme teďka nově knížku, která se jmenuje Power Up. To je jakoby úplně nový titul, takže se na to těšíme, jak to bude, protože už jsme hodně potřebovali změnit materiál.
ve třídách na prvním stupni, které nejsou bilingvní, tak tam máme řadu HEPI, Oxford University Press, a na druhém stupni máme projekty, a teď vám neřeknu, které vydání, to bych kecala. Tady někdo píše, to se těším, tady sdílí někdo zkušenost. Za první stupeň můžu říct, že to jde. Od první třídy jedeme hlavně anglicky. Děti se učí slovíčka a fráze. Moc děkuju za příspěvek paní Prachařové. My máme i bilingvní školku a v bilingvní školce se na ty děti, které jsou z velké většiny, z 99% ryze české, nebo jiní cizinci, ale ne bilingvní česko-anglické děti, tak tam se na ně v anglické dny mluví taky jenom anglicky. Takže já jsem si úplně jistá, že to jde. Není to, nemám o tom nejmenším pochybnost. Pak se ptá tady někdo, jaký mám poměr práce s učebnicí a vlastních aktivit. Já bych to viděla tak asi 50-50. A asi to není u mě o tom, že bych vytvářela tolik vlastních materiálů, že bych jich vytvořila 50%, ale spíš při pohledu na učebnici mě něco napadne a mám chuť to udělat trošičku nějak jinak. Tím, že už učím dlouho, tak se na to podívám a mám nápad, jak by to šlo uchopit, takže si z toho vytáhnu nějakou inspiraci a pak to v té hodině použiju. Já mám na tom povolání hodně ráda to, že někdy jdete skvěle připravení a ta hodina se vůbec nepovede a prostě úplně nevíte, odkud to přišlo, protože třeba se někdo nenajedl, a pak zase někdy jste zcela nepřipravení nebo velmi podpřipravení a ta hodina vyjde úplně fantasticky, protože to někdo to, někdo tu hodinu nějak se to prostě nakopne dobře. Paní Loudová nám píše, že souhlasí, že to jde i s malými dětmi. Musím sice hrát jako na jevišti, aby děti pochopily význam některých pokynů, a chce to mít mnoho flashcards a předmětů k dispozici, ale stojí to za to. Moc děkuju za tenhle komentář. Musím říct, že učitelé z mateřských škol a učitelé třeba dramatické výchovy nebo prvostupňaři, tak ti jsou na to skvělí, protože jsou zvyklí na to, že musí právě hrát, a ta dramatická výchova jim to hodně zjednodušuje. Zařazujete ty total physical response activities a zpíváte, hrajete a náměty ve hry, a prostě pak se ty děti se do toho zapojí, mají s tím jazykem spojené hezké zážitky a tím pádem je to baví. Pokud máte nějaké demotivované děti, které vůbec jakoby máte pocit, že to vůbec nejde, tak pokud je podnětné prostředí a pokud si to ta rodina může dovolit, tak mám výbornou zkušenost s doporučením Netflixu. I doma jsme využívali Netflix, prostě na Netflix se koukalo zásadně v angličtině, a pro ty děti je to prostě strašně jakoby bezvadný, že tomu rozumějí, a pak už to jde v podstatě samo. Já jsem se teda bála takhle velké skupiny, ale ten čas utekl jako voda. Hrozně moc vám děkuju za pozornost a přeju krásný večer.